Ahoj, dnes se pustím do testování kategorie dámských lyží, kde si jako první otestuji Elánky Delight Supreme. Tento model se řadí do skupiny lehkých, ale zároveň velmi výkonných lyží, určených pro sportovní lyžařky. Uvidíme, jak se budou chovat při mojí hmotnosti 75 kg. Jdeme na to. Tohle jsou asi první lyže, ke kterým opravdu nevím, co mám říct. Když je vemu do ruky, tak svojí váhou mi připomínají kompozitky za 4000. Když se do nich ale člověk opře, tak se chová jako chlapský slalomky ze sportovní třídy. No, je to záhada, ale příjemný překvapení. Tak, jak jsem říkala předtím, teda pardon, já už jsem trošku zblblej z těch lyží, které mě naprosto ohromily. Jak jsem říkal, nebo mluvil o tom, že těmhletěm lyžím nerozumím, tak to stále trvá, ale v takém smyslu, že nechápu, kdo mohl takovýhle lyže vymyslet. Když na ně stoupnu, jedu v klidné rychlosti, ty lyže se chovají krásně, stabilně, hezky nastupují do obloučku, což může být způsobený i technologií Early Rise Rocker, což znamená, že od téhletý úrovně je špička trošku zvednutá a pomáhá právě pohodlnějšímu nástupu. Když se do nich ale opřu, tak se chovají jako pánský sportovní slalomky, takže určitě vhodný lyže i pro opravdu náročné lyžařky. A opravdu, kdybych byl ženská, tak už bych si k tomu jenom koupila komplítek a byl bych naprosto spokojená.